Vítejte u Popelky. Toto je týden jak z pohádky. Čtyři popelky a každá jiná. Jedna pohádkovější než druhá. Štíhlá, vysoká, malá, veselá. Tohle všechno se nám sešlo v jednom jediném týdnu. Jedna fotila do magazínu pro pány, druhá do magazínu pro chudé. Ne, to byl vtip. To s tím magazínem pro chudé. Druhá má svatební salon, další pracuje v klenotnictví, no samé odbornice. A všechny bojují o úžasné popelkovské ceny. 10 000 korun a k tomu ještě poukázku na 5 000 od Bati a nechybí voucher od kliniky krásy Jesvizáž v hodnotě 10 000 korun a k tomu ještě kabelka od společnosti Tosca Blue. Cen je skutečně hodně, ale téma je jen jedno a to jim vybírá stylista Filip Vaněk. Tak můžou zabojovat. A aby se taky něco dozvěděli, tak se o jejich vlasech poradí s jedním z nejlepších českých kadeřníků Tomášem Arsovem. Tak, tohle jsou naše popelky, které už se nemůžou dočkat, kdy to všechno vypukne. Držme si klobouky, jedeme z kopce. S tímto skateboardistou nakupovala včera Pavla. Je to její přítel a snažil se být dobrým poradcem. Spolu s Pájou hledali a hledali a ne najít ty správné šaty. Ale pak se jim to povedlo. Až na to, že Pája je zakryla nesmyslným kabátkem. Taky proto dostala od soupeřek jen 19 bodů. Co bodování, Pájo? Tak s bohodovým hodnocením jsem i nejsem spokojená. Překvapily mě holky, že mi dali 7 bodů. A překvapila mě Lucka, ale od Lucky se dalo čekat 5 bodů. Tohle je už ale Sabina. Ta se dnes asi naladila bojově, protože nasadila maskáčovou bundičku. My jsme její šatník už viděli, tak se v podstatě ani nedivíme. Sabino, která z holek měla lepší plesový outfit? Asi se mi víc líbil, i když mi to přišlo různorodější, ale snad i větší. Radost jsem měla, bych řekla, z té Markéty, že včera Pavlínka to nebylo úplně to, co jsem čekala, že jsem z toho nebyla úplně tak nadšená. Nevím, jak ona sama, jestli byla spokojená se svým nákupem, ale když bych měla ty dvě podobné, tak spíš ty Markéty, outfity mi líbilo víc. Jeje, Popelka Markéta, tak co? Co jsi si na nás nachystala dnes? Nějaký speciální kostýmeček? No jo, nesklamala. Markéto, co říkáš na Pájin outfit? Tak Pavlínka mě trošičku zklamala. Neměla to oblečení, jak bych si představovala, ale jinak de facto splnila zadání na ten ples. Měla černý šatičky ke kolenům. Co mě nezaujalo, byly jenom hodinky a ten kabát, co měla. Jinak to měla hezký. Hezké, ale hlavně hodně barevné to má Pavlínka i dnes. Snad jí už přešel ten včerejší smutek a bude mít opět vynikající náladu. Pájo, jaké vlastně bylo to včerejší nakupování? Nakupování bylo dost náročné, protože po dlouhé době jsem nakupovala podpatky a pak jsem musela na těch podpatkách chodit. A pak bylo náročné sehnat nějaké šaty, protože v obchodech ještě na tu plesovou sezónu nebyly tak připravený. A tohle je Příbram, kde navštívíme poslední popelku Luci. Dobrý den, můžeme dál. Tak ahoj, vítám vás u nás, pojďte dál. Tak ahoj, jmenuji se Lucia Jonášová, je mi 31 let, jsem svatební fotografkou a věnuji se prodeji a půjčování svatebních a společenských šatů. Tak vítám vás tady v Příbrami, u nás v bytě. Bydlíme tady už půl roku se svojí mamkou a s naším pejskem. A vlastně je to naše takové království. Jak jsme si bavili, tak bydlí s maminkou a přemýšlela jsem, kdo bude nákupní partner, protože jsme si povídali a říkala, že se to změnilo, takže bude tam určitě muž a myslím, že to bude nějaký mladý muž. A představuji vám svého nákupního poradce Petra. Do Popelky jsem se dostal právě náhodou, protože jsem měl nahradit teda poradce. A vlastně díky tomu, že můj táta pracuje tady se strejdou Lucky, tak jsem se k tomu dostal právě já. Lucka se dnes asi dohodla s Markétou, taky má kraťásky. Ale vlastně nechme mluvit ji. Tak Peče, já teda doufám, že mě dneska pomůžeš, něco pěkného vybereme a doufám, že se to bude líbit i holkám, i stylistovi. Doufám, že to společně zvládnem. Já se budu určitě snažit, teda mně se téma líbí, já jsem s tím spokojený a myslím si, že ty se v tom vyznáš moc dobře, takže by to nemělo být problém. Tak je to pro tebe lehčí. No, určitě.
já moc styl jako nemám, já chodím v džínách, v teplákách, v mikině, takže já moc na tady ty věci nedávám. No. Tak tyhle sošky jsme sbírali společně s mojí mamkou a vznikla takováhle sbírka, ono je jí víc, jen jsme to ještě nestihli nějak vybalit nebo uklidit. Tak Lucia má maminku doma, tudíž si myslím, že uklizeno 100% bude, že to tam budou mít hezký, že jsou tam dvě holky, takže to bude útulný, čistý. Tak s mamkou trávíme hodně času společně, chodíme společně na nákupy, všude mě jako doprovází, tak je to zároveň moje nejlepší kamarádka. Já si myslím, že Lucka bude mít hezký šaty, protože jak dělá přes ten svatební salon, nebo jak fotí, fotografka má svatební šaty, že ty bude mít pěkný, ale ostatní oblečení tím si nejsem až tak jistá, není to moc můj vkus její oblečení. Tak ráda nosím tuhle bondičko, která se dá vlastně zkombinovat se vším, líbí se mně na ní ta barva, ta barevní kombinace, taky ji mám ze Slovenska a uvidíme teda, zdali se bude holka líbit. Tak líbí se mně i tahle blůza, je takové krásné červené barvy, má netradiční pásek, který se zavinuje na boku a mám ji také ze Slovenska, tak uvidíme, co teda ty holky na to řeknou. Šaty se mně opravdu jakože líbí i na to přední nosení nebo denní nosení, ale spíše sem přes sukně. Takže líbí se mně z mýho šatníku, třeba tahle sukně, tu ráda nosím. Je to vlastně takový italianský styl, má krásnou zelenou barvu a využiju ji i na pracovní setkání a ke všemu vlastně, co se hodí tyhle sukně. Bojím se toho, že si budeme zkoušet svatební šaty. Sice se říká, že to přináší smůlu, ale jakož už jsem vdaná, takže myslím, že mě už se snažit stát nemůže, takže pokud to bude třeba, tak si zkusíme svatební šaty. Tak teda už jsme vzpomínali, že se věnuju ty svatební a společenské vodě v mým šatníku. Když se teda ještě rozjíždím, tak se nachází pár kousků svatebních šatů a dneska to bude pro holky určitě překvapení, protože najdou se tam kousky, možno které i v Čechách nejsou. Tak jako já bych ráda ukázala tenhle model, ten se mi líbí nejvíc. Krásný, tak nám o nich něco pověz. A myslím si, že nepotřebuje ani nějaký zvláštní komentář. To fakt není. Hlavně, že víme, že jsou ze Slovenska. A to snad ke svatebním šatům stačí. Jelikož jsem tady ještě nikoho neznala, žádný modelky a potřebovala jsem nafotit šaty na to svoje svatební portofolio, tak jsem byla nucena se postavit v úlohu modelky a musela jsem si vlastně oblíct všechny šaty. A tyhle se mě líbily na sobě teda nejvíc. Tak se, Lucko, trošku předveď. A nejen Petrovi, ale taky nám. Obuv určitě nebude mít Lucka na podpatku, protože jsem ji ještě neviděla na podpatku, takže si myslím, že bude mít tenisky, možná kozačky bez podpatku. Tak připravila jsem holkám něco i z mýho botníku. Mám tu hodně botů na podpatcích. Nejoblíbenější jsou tyto, jsou společenské na různou společenskou událost, mají hezký opatek a jsou pěkně řešený. Tak holky spíše u mě najdou tu elegantní obuv, protože jsem takový sportovní dřevo, já na to nemám čas prostě. Tyhle boty s tou brutální špicí opravdu nosím, někdy do města jakože, ale převážně jako na to focení. Ukážu takhle. Ale vůbec mě ta špice jako nedělá žádný problém. Lucko, to je nosíš do města i s tím papírkem na podrážce. Tak jakože, kdyby si někdo v těchto botách začal na mě někdo něco dovolovat, tak určitě má co dělat se mnou. Chudák. Papírek tě neštve. No, když jsou to sebeobrané boty, tak asi na nějakém papírku nesejde. Tak pojďme raději na ty tvoje kabelky. Tak připravila jsem holkám tady taky pár kabelek. Mám je opravdu pomín, protože je vážně moc nepotřebuju, když nosím tenhle kufr. Tak jako myslím si, že mě ty kabelky jsou i zbytečný trochu, ale budou určitě překvapený, že je vidí tak málo. Šperky nevím, nějak jsem si nevšimala, že by nosila, takže já bych se nechala překvapit asi. Nejoblíbenější je asi tahle řetěz, které se hodí k džínům. Pak tu máme moje oblíbené hodinky, které ráda nosím. I ve svém obchodu jsem zařadila šperky a
děvčata budou mít opravdu co vybírat a hodnotit. Máme tu další překvapení dneska pro holky. Věnují se i svatebním šperkům, tak uvidíme, co si vyberou, co budou říkat a co si vyzkoušej. No, z toho si určitě vyberou. Nicméně Sabina je už vdaná, tak jí ty svatební věci asi moc brát nebudou, ale taková Markéta se jistě vyřádí a možná použije i paruku. Tak která z holek by mě ho možná nevrátila, tak by byla asi naše upovídaná Markétka. A kde vlastně jsou? A tady už čekají. První je na místě Pája. Je, ahoj. Ahoj, Pájo, čau. Tak uvidíme dneska, jak se těšíš. Ahoj, papínko. Ahoj. Ahoj. Tak půjde, ahoj, koti. Tak půjdeme za Luckou, za naší poslední soutěžící. Těšíte se na ní holky? Jo, já taky, já jsem strašně jakoby docela nervózní a zvědavá zároveň. Jo, a co myslíte, že bude mít na sobě? Já myslím, že bude mít bílý šaty, protože jak dělá přes tu svatbu, tak ten důvod. Bílá nebo černá, protože i elegantní říkáš něco takového má. Uvidíme, necháme se překvapit, že jo? To jo, přičínám sluníčko na cestě. Tak je super. Je, já myslím, že už jsme tady. Je, a vidíte se, jaký má motýlky na dveřích, to je hezký. Jo, pěkný, tak já holky zaklepu, jo? Ahoj, ahoj. Ahoj, Luci. Ahoj. Jak se máš? Ahoj, Luci. Ahoj. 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 Lucie teďka na mě působila mnohem víc klidu než jiný dny. Asi to bylo tím prostředím, že byla doma. Takže na mě působila asi za těch pár dní nejlíp. Tak ráda bych vám představila svého nákupního partnera, s kterým jsem měla trošku problém, takže známe se jen takový půl hodiny nebo půl dne, tak doufám, že na to spolu půjde. Holky, tohle je Petr. Ahoj. Ahoj, Sabina. Ahoj. Ahoj, Pája. Ahoj. Ahoj, Markéta. Je mu 19 let, je student gymnázie a posledním rokem studuje tady v Příbrami. Tak bylo to nemilý, že měla trouble s poradcem. Každopádně je dobře, že někoho sehnala. Myslím si, že to byl mladý kluk a sice se nezná její vkus, ale na to, aby se na ní podíval a řekl, jestli to sluší nebo nesluší, tak myslím, že se ani zná nemusí, takže já myslím, že v pohodě. Takže jak se těšíš, když to bylo na poslední chvíli? No, jako je to takový chaotický trochu, ale co se na to těším. Takže nestíháš stresovat, ne? Asi, no, není na to čas. Přišlo to ještě. A jsi odvážnej. No, už zvládneš Luce pomoct vybrat oblek? Jsi připravený? No, to jo, doufám, že jo, no. Bude muset. A ty jsi sama šikovná, takže jako... Jo, děkuji. Když děláš přes ty šaty, tak si myslím, jako, že... Máte ty šikovnýho poradce. No tak to je perfektní. Je, a ty chodíš na plesy? No, jenom na maturitní, ale jenom... Tak aspoň nějaká zkušenost. Hmm, většinu času teda trávíme na baru, ale tak... Tak to je aspoň základ. Netančíš, jo? Moc ne, spíš ne, než to. Spíš ta zábava. Jak to, že dneska nejsi ve škole? No, já nejsem ve škole, protože dělám tady Luce poradce dneska. No teda. Takže Popelka píše si... omluvenku. No. Yeah, yeah. Jo, já mu dám razítko, to toho musí omluvit. Tím, čím si připíjejí, to nevypadá jako bublinky. Jo, to je něco extra suchého. Alespoň podle výrazu v Lucčině tváři. Můžeme jít teď, jo? Asi jo. Jsi připravený? No to jo, no, tak máte všechno. Tak jo, tak vám budeme držet palce, to zvládněte. Děkujeme, holky. Uvidíme se. Jo, budeme se těšit. Jsme zvědomí už všechny. Pak nám řekneš, jak ti poradil a pomohl. Tak na to sami teda uvidíte, na tom výsledku. Jo. Peťa, co říkáš na děvčata, na holky, která se ti nejvíc líbí? Já nevím, asi Pája, ale já si myslím, že bychom tohle mohli zvládnout. Jo. Tak jo, jdeme na to. Uvidíme, jdeme. Nejvíce se Péťovi líbí Pája, asi pro ten hezký smích. Tak snad se dneska bude smát hodně. Já si spíš myslím, že Lucia se do toho moc nenechá mluvit, že spíš jako je v oboru, takže asi spíš bude jenom nosič taše, dostane peníze do ruky. Taky si to myslím. A pojede to, já o ně nemám strach, teda, nebo o Luciu nemám strach. Já si taky myslím, že Lucka si poradí, protože jak má ty šaty, jak jich má několik, tak jako nebude pro ní žádný problém. Peťo, jakou zvolíme strategii? No, já bych začal asi šatama. Jo, a potom botama a pak bych se nějak rozhodl, co bude dál. Jo, a pak běhneme pro nějaký doplňky. Jo? Jo. Může být? Dobře.
Když už je Lucka tak nabroušená, řekni nám ty, Petře, něco o vaší strategii. Bavili jsme se o strategii, že začneme šatama, potom se přesuneme na boty a potom nějakou bižuterii a doplňky. To necháme nakonec. Tak strategie je jasná. Ještě přepočítat penízky a můžeme startovat mobil. 90 minut bude zatraceně krátkých. Tak 3, 2, 1, jdeme na to. Jo. Lucka má ale jednu výhodu. Určitě se nestratí, protože tyhle červené kraťásky jsou, no, jak bych to slušně řekl, nepřehlédnutelné. Ale co holky? Wow. Tyjo. Má to veliký, že? Mm-hmm. Tak něco vybereš, koukneme na to. Tak já vám třeba tady tu barvičku. Tady tu červenou. Hmm. To je nějaká halenka, že jo? Jo, je. A je taková na to zavazování. A je zajímavá. Holky, jak se vám líbí? Jo, líbí se mi celkem, ale... Mně relativně taky. Jakoby půlku věcí bych vyhradila. Ty se mi fakt nelíbí, nemají styl, nemají bohužel vkus některé věci. A řeknu to upřímně, jak to je. A chci si to zkusit? Ne, přes tohle ne, ale je to krásný a je to satén, jako nádherný. Takže tímhle mě úplně asi Lucka vyrazila dech, protože já jsem tohle oblečení do ní nečekala, abych pravdu řekla. Jako župan, že nosí? Ne, já jsem celá... Ne, to ne. Nosí pravo. Ne, že šatník Luci na mě působil s takovým dojmem pro starší dámu. Prostě úplně bych ho celý vyměnila. Tohle za mě se teda nelíbí. Mě tak nějaký ne. Já musím souhlasit s holkama. Můj styl to není. Dříve věc to nosilo a nějaká doba, že jsem to... A já jsem si to osobně nikdy nepořídila nějaký takovýhle pásek. A přijde mi, že pásek je takovej trošku až moc zbytečně výrazný. Jo. Celkově já bych si to nevzala. Tady. Já taky ne. Uvidíme, jestli holky najdou i něco, co by na sebe vzali, co by si zkusili, nebo dokonce byli ochotné nosit. Líbí se vám? Ukaž mi ještě. Barva se mi líbí, ale ten střih se mi tak moc nelíbí. Barva je pěkná a mám stejný názor jako ty, Pavlínko. Mně se zase líbí střih a nelíbí se mi barva. Jo, tak ne. mně by se líbila, jakoby, kdyby byla ještě jakoby víc jakoby upnutíš, jakoby trošku huto, no. Na mě je taková, nevím. Asi bychom měli nechat holky déle polemizovat nad barvou a střihy a pojďme se raději věnovat Luci. Ta jde za svým cílem, hledá šaty. Jo, my bychom potřebovali nějaký společenský šaty. Jsou i černé. Ta barva je pěkná. Nějak to zkombinovat nějakýma doplňkama? Jako můžeme to zkusit určitě, no. Kdybychom si je mohli tady odložit. Můžete, a jako velikost potřebujete? 38-40. Odložené šaty jsou ale bez koušení, to je divné. Jak vidíme, Lucie s Péťou vymetli ještě další obchody, ale nic. Vrátíte se pro ty odložené? Tak jo, Péťo, vrátíme se pro ty šaty. A jdem to kombinovat. A už nemáš nic jako nějaký obchody tady? Jo, ne. Dobře. Ten povzdech řekl vše. Petře, jen doufej, že Lucii ty odložené šaty budou. Jinak hledáte dál. Tak tam už kamera nesmí. No, to bude zajímavý. Já jsem opravdu nešikovnej kluk. Není to tak hrozný, vždyť jsi ještě mladý, nemusíš ještě umět zapnout šaty. Myslím, že jsou dobrý, mi se líbí. Co říkáš barvě, může být? Jo, já si myslím, že jo. Jo, tak je vemem. Dobře. Super, bereme šaty za 1650 a máme první věc. To znamená, že můžeme zpět za děvčaty do bytu. Tak holky, mě třeba, co mě zaujalo, tak celkem tyhle ty kalhoty jsou hezky lesklý. Samozřejmě na mě by byly velký, na vás taky, ale myslím si, že Lucku si dovedu v těch kalhotech představit. Já si taky dovedu představit a mě potěšilo, že Lucka tady má tyhle ty růžový kalhoty. Já se ještě podívám, jak vypadají. Bych si prohlídla úplně. Na mě jsou zase až moc křiklavě růžový, jo, to už bych si já zase nevzala. Ale byla bych zvědavá, kdybych je viděla na Lucce, že jí to může zase prosvětlit, protože jsme ji zatím viděli vlastně černobílou. Luciny džíny se mi nelíbily z toho důvodu, že většinou ty kalhoty byly z lesklých materiálů, měla tam vlastně barvy a
toho já moc nejsem příznivcem, ani těch střihů, mám radši prostě uplejší kalhoty, uši, nohavice dole. Tak za první už jenom vidím tu barvu, tím bych se vyhla obloukem. Mm-hmm. Jakože, nevím, jakože světlý džíny nelichotí moc postavě, pokud ta postava fakt není jako úplně dokonalá a nelíbí se mi materiál. A hlavně mně se taky nelíbí zase, jak je to tady moc bílý a najednou přechod té barvy. Holky jsou dnes hodně přísné, kritizují o 106. Tak snad je to v obchodech lepší než v bytě. To Peťa, můžu je vyzkoušet, myslíš? Taky vyzkoušej. Jo. Mně se líbí tyhle. Tyhle? No docela jo. Jsem si, že by šlo i barevně k těm šatům. Tak já bych je zkusila obě dvoje. A číslo? 39,40. Se líbí. Tak tyhle? Chci zkusit, jestli chceš ty druhý. Jo, asi o číslo méně. Tady ty nejsou špatný, ale mně se líbí víc tyhle. Tak tyhle, tak dám na tebe. Na to, že si Petra sehnala až na poslední chvíli, je až překvapující, jak je dobrým poradcem. Boty jsou vybrané, už jen správnou velikost. Tak co, Lucie, bereme je? Tak bude to ono. Tak bereme tyhle? Já bych je vzal. Tak poprosím tyhle. A botičky už jdou na kasu. A nevyberete rovnou tady u Bati i kabelku? Peťo, co ty na to? Co ty na to? To není špatné. No, já si myslím, že vynikne k těm šatům. Jo. Tak myslím, že máme další kousek. Super, tak my si ji vezmeme. Jo, tak děkujeme. A máme taky kabelku. Ještě něco tady koupíme. Ano, silonky. A to je dobrý. Po půl hodině máme téměř kompletní outfit. Třeba takovýhle? Jo, může být. Co bych říct? Třeba oni nejsou lesklý, nebo chcete lesklý? A máte i lesklý? Třeba takovýhle. Jo, tak já bych poprosila ty lesklý. Skoro jsem zapomněl, že to musíme i zaplatit. Dohromady to dělá necelých 1700. Máme už koupený šaty, což jsem ráda, že jsme zehnali nějaký kousek pěkný, fakt pěkný se mě líbí. A Peťa mě tady poradil boty, tak jsme koupili i boty, tak vrhneme se na další kousky. Zatímco se ty, Lucko, budeš vrhat na další kousky, pustíme holky, aby se vrhly na tvoje šperky. Tak se mi třeba, holky, líbí tyhle hodinky. Jo. A to jsou ty hodinky, jak má každý den, nebo to nosí jiný? Jak jsme to na ní viděli? Teďka si nevybavuju, ale ty mi přijdou, že jsou celkem elegantní, takže tyhle by mi nějak jako, ale takový jakoby klasika, no. Já nevím, já bych je dala třeba babičce k narozeninám. Jasný, jako prostě mi to přijde hrozně na tak mladou. Mladá, stará. Tak třeba chce ze sebe dělat jenom starší, jako. Jo. Nový. Proto to třeba nosí, jako. Mm. Jedny náušnice jako z labutí, to jsme se i z Markéc shodli, že jsou jako zajímavý, ale jinak mě nějak moc nenadchly. Tyhle náušnice třeba nejsou špatný, ty bych si i klidně vybrala. To by mě vůbec jako... Jo, labuť to ty nějaká. Nejsou špatný. Mm-hmm. Ty jsme neviděli. Jo. A myslím si, že ty hezký ornament. Já si možná myslím, že to je nejlepší kousek, no, takhle, co jsme u ní viděli. Já jsem si myslela, že to je pštros, ale to bude ten. Jo. To bude... Labuť nebo ne? Já se teďka nevybavuju. To je labuť. Tak ze šperků jsem byla docela překvapená, nebylo jich tam sice moc, ale byly tam docela výrazný kousky, bych řekla, že to bych v životě na Luciu netypovala. A holky, co si myslíte? To je pro královnu. Chceš si to nasadit? Možná, že si to nasadím. A myslíte, že dneska bude mít na ten ples nějakou takovou korunku? Já si myslím obecně, že na ten ples se to až tak nehodí, ne přece? Já si myslím, že se to nehodí ani na svatbu. Hodí, nehodí, ale vyzkoušet je musíte. Vidíte, holky. Tam zaujalo tohle kolečko. Přívěsek. Přívěsek, pardon. Ne, to nic. To nasadím. Tak co, může být? Může být. Jo, tak můžeme poprosit? Kdybychom mohli poprosit, ukázal byste?
mně se líbí. Co ty, Péťo? Já bych je vzal. Tak poradce to schválil, tak poprosíme oboje. Lucka na špercích nešetří a jak jste slyšeli, bereme obojí. Dohromady za ani ne 2600, ale jak se tak na tu Lucku dívám, tohle ještě ze šperků nebude všechno. Když koukám na Lucky boty, tak první, který mě zaujaly, jsou tyhle. Ty se mi teda líbí, jsou jako hodně extravagantní, mi přijdou, že mají hodně vysoký podpatek, je tu platformu. Vůbec si je na ní nedokážu představit, ale myslím, že to musí vypadat úplně super, takže... A nemáš nějaký podobný doma, ale trošku... Hodně, já jsem hodně si taky podobný. Hodně podobný právě. Já jsem si právě taky všimla. Tím stylem jsou hodně podobný, to máte. Já tam, jsem vůbec ani nečekala, že tady bude mít Lucka jako boty na podpatku, mě překvapilo. Některé ty podpatky tam nebyly úplně špatný, jako něco bych z toho určitě vybrala, jakože použitelnýho, zase nosí úplně odlišnou obuv než já, takže... Mě třeba zaujaly tyto boty, mně se líbí, jak jsou jakoby kombinovaný barvou a celkově, jak jsou takhle jakoby šněrovaný. Mně se líbí tyhle, abych si je vzala, jsou i lehoučky, musí být pohodlný. Takže, nevím, líbí se ti, Pavlínko? Tenhle ten styl obuvy? Mně by se líbily třeba před 3-4 roky, jsem měla tady ten styl obuvy ráda, ale teďka, jak jsem se ho už unosila, tak se mi to už tak nelíbí. Holky sice říkali, že se to nosilo třeba před 5 lety, ale já neřeším, co se nosilo, mně se prostě líbí takový a takový styl a zatím si já jdu. Tak mě říct, co se mi nelíbí. No tak ty jsou hrozný, jako to musím souhlasit, Pavlí. Jo, tak tady ty boty se mi jsou extravagantní. Jsou čarodějnictví. A umím si představit, kdyby šla na Halloween za čarodějnici. Lucka předpokládala, že ty sebeobrané boty holky zaujmou, ale spíše věřila, že v dobrém. Prosím vás, my bychom potřebovali nějakou společenskou korunku do vlasů k nějakým společenským šatům a ty šaty jsou zelené. A chcete bez stříbře nebo bez stříbře? Bez stříbře. Tak může být? Já si myslím, že dobrý. A zkus ještě tuhle. No, je drobná, jedna. Ještě tuhle zkus. Taková už mám stavu. No, to je... Co ty na to, kterou bys si vzal? Já bych vzal tuhle spíš. Tuhle? Já taky radši. To je moc vidět. Dobře. A kolik stojí, prosím vás? Jo, stojí 549. Jo, dobře. Jo. 549, musíme ještě nakupovat. S korunkou měla Pája pravdu, ale pořád nemáme dostatečně vyčerpaný rozpočet, tak musíme nakupovat dál. A je vlastně asi jedno co, protože Petrovi se tuším líbí všechno. Tak co ty, Péťo? Může být? Myslím, že jo. No, pokud mi naši cizí, že nechci moc rasový. Jasně, no. Jo. To dala k tomu. Tak my poprosíme tenhle. Tak jo. A už máme také náramek, ale to ještě stále není všechno. A tenhle se mně docela líbí. Tak já si tomu už ani nehledám, nechci mě počítat, že jsou to. Jo. Peťo, myslím, že máme další kousky. Paráda. Myslím, že to je maximum. A můžeme zaplatit za zbytek šperků. To je korunka, náramek a prstýnek. Takže necháváme v obchodě bez pár korun 1150. A zůstávají nám stále skoro 3000 a půl hodina času. Tak mně se třeba líbí tady ta kabelka. Jako, je to takový neutrál. Líbí i nelíbí, jakoby. Je to těžko říct, ta barva se mi nelíbí, ale jako celkem tvar kabelky není špatný. Ale ostatní kabelky, to není můj styl, no. Kabelky jich nebylo moc a divila jsem se, že některý tam vůbec dala. Možná, že by nám to okomentovala, že by to působilo na nás jinak, ale takhle to bylo takový jako čarodějnice a máme si ten kufříček. Tady to je pracovní kufřík. Nějaký, je, na práci. To bude asi to. Možná, že tam bude pak dávat ty šperky a bude je ukazovat. Kabelka mě zavolala jediná, celkem hezká, taková ta oranžovo-červená. Ale mě tam chyběly trošku vzory na té kabelce, ale jinak ostatní kabelky se mi opravdu nelíbily, budu upřímná. Možná to má jako trezor, když někdy je. Že no, vypadá to tak, ale tohle by každý zvládl jako... Já otevřít rychle. Stačilo by někdo tím prašťovem, on by všechno vyrobil. Lucka se musí poradit s Petrem, jak postupovat dál. Už mají skoro všechno, ale jsou rozhodnutí utratit ještě víc. Viď, Petře? No, já jsem spokojený, protože nám to hrozně odsejpá a vlastně máme jako furt nějaký nápady, čím bychom to mohli ještě vylepšit a tak, takže
Já jsem nadšenej docela. Nadšený poradce, to vidíme rádi. Ale snad to nadšení není jen z toho, že nemusí být ve škole. Já přemýšlím, jestli to sako... Tak to zkus, to zelený třeba. Musíme nějak to urychlit. Ale asi tu šálu. Jo, tak dáme na šálu. Tak poprosíme tuhle šálu. Máme taky šálu za 300. Ale pozor, zpět do bytu. Markéta konečně našla něco, co se jí líbí. Mně se líbí tyto šaty, mně se tam líbí, jak tam jsou ty de facto korálky, jsou to korálky, že ano, a bižutérie. Takže sice já mám malý prsa, že jo, mě by to nebylo, i když možná bylo, když bych to utáhla. A nebo bys to vycpala. A nebo bych to vycpala, přesně tak. A to je první věc, co by ti byla malá, všechno by ti bylo velký. Ale jsou krásný, opravdu tyhle se mi líbí. Na můj vkus je to moc přezdobený. Ale vím, že hodně nevěsty je volí, mají rádi ty výšivky, mají rádi kamínky, blejskavý, takže určitě si tam každá vybere, že myslím, že jako, když to má jako svoji profesi, takže v pořádku. Sabino, kdyby si věděla, jak je Lucka na ty svatební šaty hrdá. Ona miluje nejen svou práci, ale taky všechno, co se svateb týká. Akorát by mě teda zajímalo, kam ta mašle patří. Tady na tom místě rozhodně nebude. Nebude tady? Pod tím korzetem? Protože to je korzet. To je vlastně sukníčka a korzet. Takže no, tak tam by nebyla vidět, že? Jo. No, kam patří, holky? Jo, vymyslíme to. Ne, jsem už, i když... Ne. Já nevím. Se na hlavu by určitě nebyla. To ne, takhle velkou hlavu nikdo nemá. Ale to... U svatebních šatů se mně osobně líbí určitá jednoduchost. I když nemám zase tak jednoduchý šatník, tak u těch šatů bych chtěla vidět tu jednoduchost. A těšila jsem se, že aspoň nějaký takový ten kousek tam bude a on tam nebyl. Ano, já se chci vdávat, takže miláčku, budeš si mě muset vzít. No... Pro mě to bylo emoce mít na sobě svatební šaty, já jsem si to jakoby v tu chvíli ještě neuvědomila, ale když jsme pak právě točili tu scénu, jakoby, tak úplně prostě takový jakoby dojem, jakoby takový, jak to mám říct, jakoby, trošku slzy mi šly do očí, prostě jsem byla dojatá. To, že jsme se dozvěděli, že dojatá je od slova dojem, mě doslova dojalo. Ale zpět za Luckou, která, aby splnila vyčerpání rozpočtu, nakoupí ještě kosmetiku. Dobrý den, já bych sem potřebovala nějaký make-up, něco ke mně. Make-up vám, myslíte nějaký středně silně krycí, nebo si představujete něco jemnějšího? Tak asi něco jemnějšího. Jemnějšího. Je to jenom slabonkej make-up, zkuste si to rozetřít. Jo, že to udělá takovej hezkej, jakoby přirozenej celé toho obličeje, sjednotí to. Takže záleží, jestli byste, ale museli bychom teda vybrat odstín. Lucka si nechala poradit od paní prodavačky a ta jí přesvědčila nejen na make-up, ale ještě taky na lesk na rty. Tak a zbavili jsme se ještě dalších skoro 2000. Tak Petře, máte hotovo. Můžeš nám to celé shrnout? No, takže začali jsme šatama, potom jsme šli pro boty, a pak jsme skončili u bižuterie, na kterou teda já jsem spolíhal, že na ní utratíme peníze, ale potom vlastně přišla komplikace, kde nám zbylo hodně peněz. A vlastně ve finále jsme potřebovali utratit něco kolem 1000 korun ještě, tak jsme šli pro make-up a pro lesk na rty. A zbylo nám 800 korun asi. Každopádně já doufám, nebo by mě to aspoň překvapilo, že kdyby měla bílý šaty, nebo červený, jak říkala Sabinka třeba. Jo, já si myslím, že budou bílý nebo černý a překvapila by mě jiná barva. Jo, viděla jsi tam někde bílý, já právě jsem viděla samý tmavý, takže... Já taky jsem neviděla ty bílý. Já typuju maximálně červený. Jo, maximálně, že tam nejsou barvičky, já jsem třeba viděla ty zelený, ale ty by taky nešly. A jaký typujete tvar střih šatů? Možná, že budou krátký, nějaká velká sukně. A já typu dlouhý a rozevlátý. Jako. Jo. A já si myslím, že možná nebudou dlouhý, protože těch dlouhých tam neměli zase tolik a měli víc těch kratších. Ale nebyli jsme taky všude. Právě, jsme si říkali, že některé ty obchody jsme nestihli časově. A co třeba, jakoby, jaký máte názor, jaký bude mít šperky? Tak já si myslím, že bude mít náušnice a když by měla náramek, tak by mě překvapila. Tak překvapená asi budeš, protože náramek má.
a je to jen jeden z mála doplňků outfitu na ples v podání Lucky. Uvidíme, jestli budou k němu holky tak kritické, jak byly k šatníku. Ahoj, Lucko. Tak tvoje šaty se mi líbí. Líbí se mi ta barva. S tou barvou jsi mě potěšila. A nelíbí se mi ta kabelka. Nehodí se mi k tomu. Mají názor mě nepřijde adekvátní trošku k té kabelce, protože nevím, proč by se k těm šatům nehodila. Bod se mi líbí, že mají tu zelenou barvu. To mě překvapilo. A neotočila bychom jsme ještě jednou, bych si tě prohlídla. Jo, a ještě se mi líbí, jak máš přes ty šaty. Ten přehoz, ten je takový zajímavý. Tak, já musím říct, že teda šaty se mi líbí hodně, že vím, že jsme se bavili, že si říká, že máš ráda tady ty kulatý a když to je ten pevnější materiál, aby to takhle dělal to, ten efekt, což je super, ti to sluší. Jediné teda, co se mi nelíbí, jsou ty boty, protože ta gumová špička prostě na ples mi přijde blbě, prostě špatně. Já si myslím, že se Sabinkou máme rozdílný vkus na boty, ale respektuju její názor. A nehodí se mi ta korunka, nebo to je můj problém asi, že se mi to nelíbí v těch vlasech, že asi to vidím jenom na mis, ale jinak jako bych to jako doplněk nepoužila, ale jako celkově takhle tě vidím poprvé a super. No, děkuju. Zaujaly mě velice šaty, líbí se mi, že jsou zelený, zelenou jsem netypovala, jsou krásně rozvinutý, kabelka se mi líbí. Komplety se mi líbí, bižuterie, všechno si hezky sladila, takže za mě i ten přehoz je krásný. Botičky, proč by nemohla mít takový, jaký má, jsou krásný. Děkuju. Takže za mě určitě ano. Lucko, tvůj šatník mi přijde pro starší holčinu. Líbila se mi tam ta červená kabelka a k tomu jsem dala ty červené kalhoty a to červené tričko, jak máš ve skříně, takže to určitě víš. Takže jsi mě zladila úplně do červena. Je úplně do červena a říkala jsem si, že jednou by bylo zajímavé tě třeba v tom vidět. Tak, když jsem koukala na tvůj šatník, tak právě taky mě jako překvapilo, že se oblíkáš jako, že jsi mladá holka a že bys klidně mohla úplně takovou jako víc trendy, takový nějaký trička nebo něco, nebo možná to bylo tím, že my jsme viděli třeba jenom část šatníku nebo jenom to, co bylo na ramínkách, že jsme ti jako nic víc tam nevytahovali, takže mi ty věci v podstatě jako přišly, že tím dělají starší a že bych klidně zvolila něco takového. Bláznivýho. No, víc takového. Jo, je na to bláznivý, já moc nejsem, mě se líbí taková jednobarevnost, ale když už je vzor, tak to musí opravdu vypadat. Tak mě zaujala ta košilka, taková ta lesklá, růžová. Saténová, ta se mi hodně líbila. Potom tam byly takové dvě boty, které se mi až tak nelíbily. Měla se hezkou barevnost šatníku. A jinak, co mě nejvíc zaujalo, tak ty svatební šaty jsem tam jedny zkoušela. Takový korálkový, ty byly na mě jak dělaný. Jo. A chtěla jsem se tě zeptat, jestli bys mi byla schopná i prodat. Tak určitě, můžeme se domluvit. Byly velice krásný, i tvoje maminka mi je pochválila. Máš hezký vkus na šaty. Děkuju. Tak já si tak až úplně nemyslím, že by se měla nějaké kousky, které by nosili starší paní, kde museli by nějak halenky nebo něco, neprostáhnutý šaty a myslím, že nic takového tam není, no. Ahoj, já jsem Tomáš. Ahoj, Lucie. Ahoj, Lucie. Tak, byl bych moc rád, prosím tě, kdyby si mi popsala, jak se staráš o své vlasy. Vidím, že máš barvený, tak třeba jestli chodíš ke kadeřnici nebo sama. A potom nějaký domácí produkty, jak jsi zvyklá se třeba starat o vlasy? Tak barvím je přibližně půl roku a chodím ke kadeřnici, která mě vlastně doporučí, co je špatný alebo co je dobrý. Mm-hmm. Takže dáváš vlastně na rady odborníka, kterýmu věříš. Ano. Tak to je správně. A teď se koukneme na moje hodnocení. Vidíme tady, že ty vlasy máš hodně tmavý na těch koncích a světlý u hlavy. Skoro to jde až prostě do takový blond. Tak jenom jestli bys mi mohla vysvětlit, co to znamená, že jsi měla třeba tmavý vlasy a chceš je mít světlejší, nebo... Tak oni byli původně černý vlasy, ale se mě trošku masnili více, tak jsem je musela probarvit na trošku více. Na světlejší. Vledou. Doporučil bych, když se zesvětlují vlasy z takhle hodně tmavý, že by se udělali nahusto melíry
a na který se dá potom přeliv. A takhle se to může opakovat třeba co každé 2 měsíce a řekněme do půl roka jsou ty vlasy zesvětlený a zbavený tý černý. A co se týče k samostatnému střihu, ty je máš takový sestříhaný a vlastně ti to dělá tady takový cáry na těch koncích. Takže bych zvolil spíš kratší účes. Vlastně to by to i pomohlo, že by si se zbavila těch tmavých konců a volil bych nějaké mikádo. Lucko, šaty se mi líbí, ty jsi překvapila. Nelíbí se mi ty punčocháče a halda těch šperků. Já myslím takových 6 bodů. A proto ti dávám 6 bodů. Děkuju. Tak Luci, já už jsem taky povídala, že šaty se mi na tobě líbí, ty jsou prostě super, na ty nemám jedinou výtku. Sabínka možno 7. Jenom prostě ten zbytek, ty botičky, sice barevně ladí, ale ten materiál a nelíbí se mi ty doplňky a za mě taky 6 bodů. Luci, mně se líbí na tobě šaty, líbí se mi i doplňky, jediný doplněk, který mi není k tomu vhodný, tak je ta korunka. A marketka možno bude uvažovat o nějakém vyšším hodnocení. Tak spíše čekám od marketky tou 9. Takže já bych ti dala 7 bodů. Děkuju. No, popravdě mě trochu bodování překvapilo. Čekala jsem o hodně míň. Ale tak je to jejich názor. Od soupeřek si Lucka vysloužila 19 bodů a tím se vyrovnala Pavlíně, která má také 19. Ale nic to neznamená, protože už zítra je finále. A dnes? Dnes si Lucka odnáší poukázku do Bati v hodnotě 500 korun a taky předplatné časopisu Exkluziv. Lucka je stále ve hře na výhru Popelky. Skóre je celkem vyrovnané a tak finále bude asi dost napínavé.